Chceme si se všemi příznivci a přáteli národní házené zaspomínat na slavná i trpká období oblíbené kolektivní hry, která přes všechna úskalí zůstala zachována jako jediné sportovní odvětví v obci Záluží. Nyní mi dovolte, abych mezi námi přivítal vzácné hosty. Vítám pana Václava Lomičku, předsedu okresního tělovýchovného a sportovního sdružení ČSTV. Vítám pana Miroslava Cajdhamla, starostu obce Třemošné. Vítám Václava Minaříka, místostarostu obce Třemošné. A pana Jiřího Zavadila, místostarostu SDH. Nyní si dovolíte, abych vás seznámil s programem dnešního slavnostního večera, který je následující. Za čtvrté seznámení se současností a výsledky jednotlivých družstev. Za páté předání čestných členství a poděkování za práci nejstarším hráčům. A jako poslední bod je taneční zábava, která při hudbě Václava Žákovce bude jako druhá řada stáním a chvilkou ticha uctili jejich památku. Thank you.
pana Kernera z Plzně, který přednesl přednášku o filozofii. Byly přečteny stanovy a volba výboru určený příspěvek. Pro ty mladší hostinec na Šumově stál v těchto místech, kde dneska jsme v tomto kulturáku. Zakládající členové byli starosta Matěj Kokulatý, místostarosta Jan Kaur a náčelník Antonín Dobrý. Další členové byli Tyr Antonín, Skala Václav, Dobrý František, Randa Vojtěch. Jednou měsíčně byly konány tzv. Platební schůze, kde se vybíralo 30 haléřů. Absolventi řečitelského kurzu byli Dobrý Antonín, Kokulatý Antonín, Čáva Jan a Kaur Jan. V únoru byl zvolen delegát na hlavnou odboru do Plzně. Byli pozváni rodiči dětí, aby je přihlásili o cvičení. Se chodilo pěšky a do vzdálenějších míst se jezdilo po vozi. Jednota pořádala na zahradě Mostnici Šumava konce, při které se kulily kuželky. V tomto sportovním odvětví jednota obzvlášť vynikala. Též pořádala taneční zábavy, na které byl vstup pro pány korun 20 a pro dámy 50 haléřů. Činnost jednoty byla spojená s konáním vycházek na veřejná cvičení, dozruče a kazněho. Veřejné cvičení, které se mělo konat 16. srpna zde v Záruží, bylo pro válečný stav odloženo a tím DTJ zůstává v klidu až 18. března 1917, kdy znovu začíná svoji činnost. Když oni byli ještě na vojně, když někdo z nich přijel na dovolenou, byla mu poskytnuta podpora. Činnost však nebyla tak bohatá jako předválečná. Největší kulturní akcí byla staročeská svatba, konaná u Pešků a Pěnkavů, po svatbě se tančili národní tance. V listopadu 1918 jsou přivítáni členy, kteří se vrátili z vojny a konána vzpomínka na ty, kteří se nevrátili a obětovali život. V roku 1919 začíná pro DTJ smutně, a to úmrtím Matěje Kokulatého, který byl zakladatelem DTJ. Po několika letech se probouzí ženský odpor, kam přichází další nové členy. Činnost byl velký. Divadelní kroužek, který byl přejmenován na dramatický, po sehrání několika her daroval svůj výtěžek na postavení pomníku paní. DTJ dobře spolupracovala s Třemošenskou jednotou. Společně se zúčastnili odhalení památníku paní Horní přízeň a 10. června 1921 byl odhalen pomník paní zde Záruží. K tomu pan Kule v paměti. S myšlenkou založení házené v obci Záruží přichází jako první Josef Janota, Václav Randa a Václav Procházka, kteří byli hlavními iniciátory veškerého dění začátcí házené. Ním se pak přidali Václav Jaroš, Ladislav Kokulatý, František Cachr a Miloslav Týr. Tito chlapci také tvořili první sestavu družstva. Začátky byly velmi těžké, neboť každý si musel nové vidět ze svých spolních pocit. Většina členů výboru jednoty nenašla pochopení pro tuto sportovní činnost. Mezi těmi, kdož byli dobrý vztah a zastačili se prosazovat skromné požadavky mladých chlapců, je možno jmenovat hlavně tehdejšího starostu jednoty, pana Jana Lavičku, náčelníka Václava Procházku a Václava Peška. V letech 1928 až 32 se stávají vedoucími DTJ Jan Edvard, Černý Václav a Krofta František. Všechny odbory, některé z nich se připravovaly na lehkoatletické závody a na které byl zakoupen Štěpa Kůr. V tomto období dobře pracovala paní Čukářová. Se svým bratrem nacvičila besídku z jedny, z které byl výtěžek 644 korun. Pan Stehlík pěkné pokladní správně poznamuje, že DTJ má v té době v pokladě 9400 korun. Dramatický kroužek, který měl velký podíl na příjmech do pokladny, dostal od výboru peníze na elektrifikování jeviště. Bylo schváleno zhotovit koupaliště k novému mostu. Později ve starých potocích, kam se chodívali koupat. Proč však koupaliště nebylo v té době vystaveno, není nikdy znám. Je smutný pro DTJ, kdy na jaře v květnu neúprosná smrt zhasila život mladého člena, pana Václava Randy, ve věku 22 let. V této době dobře pracovali a věnovali svůj volný čas společnosti Čochář Josef, paní Kobzová, Linhard Jan, Samuel František a Puč Josef, který vynikl hlavně ve cvičení na nářadě. Okresní zastupitelstvo mělo zájem o tělovýchovu a sport, a tak se usneslo na odprodej části pozemku pro zhotovení hřiště klubu. Byl postaven výbor místní skupiny pravosti, kde byla DTJ též zastoupena. Rok 1938 znamenal nejen konec první republiky, ale tato doba přinesla i násilné pomlčení některých tělovýchovných jednot. V roku 1940, kdy bylo nařízeno zatmění, se činnost jednoty soustředila na cvičení zrstva a hraní české házené v řídeným světem. Finálové utkání, kdy získal dorost mistra Čech, přiblížilo kolem 500 diváků. Teprve v roce 1944 poráží dorostenci svého největšího soupeře Třebušno a stanou se tak
tak mistrem 39. okresu DTJ. Kvalifikaci o titul mistra 3. okresu DTJ hrané jednokolově vítězí nad DTJ Boškov, prohrávají z DTJ a na závěr vítězí v DTJ Šťávavice. Při současné porážce DTJ Timákovu Boškově stávají se tak mistrem 3. okresu DTJ. Bojou přeborníka svazu DTJ, které se utkali mistři jednotlivých okresů, kouklovým způsobem, vítězí nad DTJ Těžkov v obou zápasech, ve druhém kole nad DTJ Šťávavice u nich 6-1, zápas nebyl dobrá pro vyhnutí diváků do hřiště a doma 5-4. Ve finále pak poráží DTJ Timákov 6-5 a 10-3. A tak svému titulu přidali Hoši ze Záloží i ten největší a velmi litovali, že jako přeborník Čech ve svazu DTJ se nemohli utkat s vítězem Moravy DTJ Vítkovice, nebo v té době byl vydán zákaz her na vzdálenost přes 30 km. Chlapci hráli v této sestavě Karel Ližek, František Čechura, František Den, Václav Kratochvíl, Václav Den, Josef Bucel a Václav Okolatý. A stal se také předmětem komentářů ve sportovních publikách Jednou tisku. Byl také vyvrcholník úspěšné sezóny, která mu předcházela. Když v roce 1943 dosáhli tito chlapci, tehdy jsou dva 16-letí, řadu významných úspěchů na různých turnajích, většinou silně obsazen. Za zmínku stojí dorostenecký turnaj v Přeštících, kde dne 14.6.43 za účastí 15 družstev získali prvé místo. Kapelu ve složení Jožef, pan Josef Šustr, kapelní, Véda Pták, Milouk Šuha, Josef Tomašovský, Karel Kubík a pan Vil Zledec. Pro zajímavost, vstupenka v Lohu stála 5 korun, na zábavách 8 korun, pivo tenkrát stálo 10,90 halířů a 12,20 za sklenici. Podnik byl pojištěn 40 000 korunami proti dešti. Počasí přálo, bylo slunečno, bylo jasno celý den. Celý den natáčel kamerou stáně Ježek a celý film byl pak opakovaně promítán. Tento film samozřejmě ještě máme, problém je v tom, že když se tady stěhovaly věci, když se prodávala nahoře dneska tady tiskárna do školy místní a škola se předělávala, došlo k tomu, že promítačka, kterou jsme měli, se ztratila a dneska teda ten film promítat nemůžeme. Zkoušeli jsme to i na, aby se to přehlával na kazetu, ale byly jsme nějaký problémy, takže se ještě pokusíme s tím něco udělat. Jinak ještě k máji takovou malou perličku, co někteří starí členové určitě pamatujou, ty mladí si to asi o tom neví nic, to jsem se taky dozvěděl od pana Skaly. Ještě 5 dní předtím, když se měli konat máje, byl tenkrát ozvan hlavní činovnicí na partajní výbor. Já se musím zmínit v našem areálu na Hřišti Lohu. Díky příchodu pana Bédy Šerpa do výboru TJ dochází k velké finanční podpoře sportu Záloží od jeho firmy Sherpa Sport. Společně s nemalými příspěvky města a pomocí ostatních sponzorů vytváříme v Lohu důstojný stánek pro házenou i ostatní sporty. Za toto musím Bédovi, představitelům města a všem, co nám pomáhají, vyslovit velké poděkování. Přijďte se všichni příští týden na hřiště podívat a uznáte sami, že se tam udělal velký kus práce. Děkuji za pozornost. Já děkuji panu Panežovi za velice podrobný příspěvek a přistoupíme ke čtvrtému bodu, a to je seznámení se současností a výsledky jednotlivých mužstev. Mě připadl úkol seznámit vás v krátkosti s činností a výsledky útočního přeboru starších žáků. Tento přebor se hraje tím způsobem, že v podzimní části soutěže jsou vytvořeny skupiny, v které se hrají umístí. Z první kolu jste z každé skupiny vytvořena jarní tzv. Finálová skupina, v které se hraje na přeborníka oblasti. Nám se podařilo s tímto mančaftem letos postoupit do finálové jarní části. Výsledky podzimní části, která se hrála do Olomouce, Příchovice, vyhráli jsme 15-11, 18-11 s Výřanama, jednu remízu 11-11, vítězství 15-10, Třeskovice, vítězství 16-11, 21-16, Přeštice na Bohužel, ty skončili před námi, jsme prohráli oba zápasy 14-21. Zhruba skončil končit podzimní část soutěže. V únoru jsme se zúčastnili zimního přeboru mládeže v hraném kole v Děkulicích. My jsme se v silné finálové skupině na čtvrtém místě.
Ježíškovi a poprosím zprávu za ženy. Dovolte mi přednes zprávu o dílu žen národní házené za sezonu 2001-2002. Ukončili jsme zdárně sezonu, aniž bychom sestoupili do nižší soutěže. S celkem 14 družstev jsme se umístili na pěkném 13. místě. Šlo o velmi náročný podzim a jaro. Vždyť jarní kolo soutěže startuje začátkem dubna a končí bezmála v půli června. To je velká časová zátěž pro hráčky a jejich rodiny, protože k zápasům se musí připočítat ještě každý čtvrtek trénink. Po celou sezonu jsme se bohužel potýkali s nedostatkem hráček. I když v základním kádru je dostatečný počet, pokaždé je nějaké zranění, nemoc nebo pracovní povinnosti, které dělají problémy se sestavou. Právě díky tomu jsme také neodjeli v podzemní části soutěže na zápas v Rožmitálu. Na jaře musela odstoupit pro zdravotní problémy brankářka Jana Zemenová a tak do brány narychlo nastoupily náhradnice. Tím se zhoršilo naše skóre. Dobrá zpráva všem je, že nedílnou součástí družstva se staly Andrea Malková a Karolina Malková a spolu s děvčaty Zemenové trochu snížili věkový průměr hráčského kádru. Je velká škoda, že v záložskou házenou mají především zájem děvčata z okolí, i když náš oddíl je jediný z Plzně severu, který má družstvo žen. Víme, že naše výsledky nedosahují požadované úrovně, a tak se alespoň snažíme nezatěžovat rozpočet pokladny Sokola a cesty si hradíme z vlastních prostředků. Chybí nám velmi přítomnost trenéra, který by zkusil pozvednout naše družstvo do vyšších pater tabulky. Děkuji vám za vaši pozornost. Což není tak špatné. I po neuspokojeném průměru
přísance podzimní části soutěže oblastního souboru byl vyhlášen Pavlu Pijanskému Těšin s počtem střelených branek 76. Jako druhý se umístil náš útočník Jan Přískal s 61 góly. Dalším v pořadí z našich hráčů byl Radek Přískal 39 branek, Radek Roman 27 branek.
nastoupili. Domnívám se, že opravdu si tu místu za ta dlouhá léta práce v tělovýchově zaslouží. Já mám, že tady to není jenom o penězích, ale je to taky o odborné práci a je to o tom, že tyto lidé tomu věnují velice spousty svého volného času. To, že ten váš areál dneska vlastně zkvétá, není to jenom díky městu nebo ať už řeknu roky Veliovi Řekovi, samozřejmě peníze hrajou roli, ale tady je to na tom, že vy jste se dokázali nějakým způsobem na té práci podílet, takže to, že nikdo nečeká, až někdo něco pro někoho udělá. A věřím, že ten areál bude sloužit mládeži a že i vlastně k využití volného času. Dámy a pánové, vážení sportovní přátelé, dovolte mi, musím pověřit Okresního tělovýchovného a sportovního sdružení Českého svazu tělesné výchovy okresu Plzeň Sever pozdravil vaši dnešní slavnostní schůzi pořádanou příležitosti 90. výročí založení vaší tělovýchovné jednoty a 75. výročí trvání podílu Národní házené. Dovolte, abych se připojil panu starostovi a využil této dnešní příležitosti dnešní poslav, abych poděkoval upřímně všem členům výboru tělovýchovné jednoty a oddílu Národní házené, všem trenérům a cvičitelům a vám všem, kteří jste se na dnes financovaných výsledcích podíleli. Bude skutečně krátce, abych vás informoval o dalších perspektivách Českého svazu tělesné výchovy. Předpokládám, že víte, že v návaznosti na krajské uspořádání první před rokem zvolení Plzni krajské orgány zastřešující všechny sportovní svazy, tedy dvoukomorový systém a tělovýchovné jednoty. Čili tento práce ve prospěch rozvoj národní hrázené v záloží pevné zdraví a hodně dalších sportovních úspěchů. Děkuji za pozornost. Zmínil i v té zprávě, že nemají ani velký zájem o to, aby
aby svoje zkušenosti, které nabyli za tu dobu, co hráli, předali právě dneska těm nejmladším. A jak jste slyšeli od Evy Grebidlové, že ani ty naše děvčata nemají žádného trenéra nebo trenérku. I přes to málo, co tady těch střední generace je, já bych na vás velice apeloval, abyste nám tu v tom pomohli a u těch jednotlivých mužstev, aby jsme měli aspoň trenéra a vedoucího. Je to potom velice špatný, když se někam přijede, přijde tam třeba jeden vedoucí, anebo to ani vedoucí není, je to některý z rodičů a v takovýmhle stavu se prostě to hrát nedá. Tu v tom máme skutečně velký mínus a měli bychom se snažit ho nějak brzo vyřešit. Ještě se podívat.
Dobrý
Máme to? Učí dvakrát, dvakrát 20, jo? 20. Já bych se musel poprosit, že bychom nemusili tam ještě
Děkuji.